Nazdar Vásek, čavásek, děti. Představte si, že jsem zjistila, že Zdeněk strašně málo pije. A to rozhodně není dobře, když my tady v diválkách skáčeme a hopsáme a děláme všechny možné blbosti. Různě se pohybujeme, no zkrátka a dobře, naše tělo potřebuje tekutiny, jinak se přehřeje a se může úplně zadrhnout. Ahoj, děti, nebojte se, to jsem já, Týna, jenom jsem se tak trošku zadrhla, protože jsem tady Zdeňkovi ukazovala, co se může stát, když nebudeme dostatečně pít. A to letá, byli byste tak hodní a podali mi prosím sklenici vody, prosím, tady do ruky, děkuju. Funguje to. Vidíš to, Zdeňku? Cože, Zdeňku, ty protestuješ. Ty sice přímo necvičíš, ale tvoje prsty běhají po klávesách sem a tam, ale to je taky makačka. Takže děti, nezapomínejte, pít se musí, nejlépe čistá voda. Ale my bychom málem zapomněli, že jsme tu kvůli cvičení. Tak pojďte, děti, pěkně se protáhneme. Zdeněk dodržuje pitný režim, to je správně, ale teď už nezdržuj a hrej. Dáme si vodní rozcvičku. Naše ruce se promění ve vodní vlnky, které se pohupují po moři. Žbluňk a žbluňk. A teď si můžeme udělat třeba vodopády. Tečou z výšky až dolů. A můžeme u toho i vyskočit, abychom dosáhli co nejvýš. Vodopády tečou. Niagárské vodopády tu máme v Hýbánkách. A teď třeba nějakou řeku, co vy na to? Řeka, která teče nejprve pomaličku. A pak zrychluje a zase teče zpátky. Juhu. Ještě jednou se vrátíme k vlnkám. Haló, Filipe. Vincente, tebe taky. Vlnky. A můžeme ruce uvolnit. Myslím, že už jsme rozcvičení dost. Poskočíme si. A teď už si můžeme vybrat dnešní písničku. Ale pozor, my jsme si se Zdeňkem vybrali malé překvápky. Zdeněk nám dá hudební hádanku a schválně kdo z vás uhodne písničku, na kterou budeme dnes cvičit. Můžeš, Zdeňku, ano, dopí poslední loky a pojď na to. Tak schválně, kdo z vás to uhodne. Ano, tady už Vincent a Julinka tuší, víte doma? Ano, už možná někdo. Tak Vincente, ty jsi byl první, říkej. Teče voda pod oknem. No, skoro, jsi kousek vedle. Julinka, jestli ví, jak je to přesně. Koníčkovi. Ano, je to o koníčkovi a písnička se jmenuje Zdeňku. Moment, ještě Filipovi dáme šanci. Miluje se kůň? Miluje se kůň, no, taky ne. Zdeňku, prozrať to dětem. Je to pod našima okny. Ano, děti, my si zacvičíme a zaspíváme písničku pod našima okny. Ale potřebujeme k ní nějaký hrníček. Tak utíkejte do kuchyně, půjčte si z maminčiné kuchyni hrníčky, my si tady taky nějaké najdeme. Jestli tu v Hýbánkách máme, určitě. Já už mám, děti, co vy? Já taky. Ano, výborně, Vincent má. Vidím, že Kilián už je taky připravený, tak to už jsme snad všichni a jdem na to. No, potůček nebo nějaká řeka nám může téct v obýváku. Přece máme fantazii, můžeme si představit cokoliv. A v tom obýváku si budeme nabírat vodičku. Ano, to nám jde, občas se můžeme napít. No a když přijde k potůčku koníček, tak se chce napít. A my se napijeme, jak ten koníček. A voda mu chutná. Tak si občas tak to zařechtá. A můžeme si poskočit jako koníček. Jenomže k potůčku přijde holčička, která se koníka bojí. A tak odsouvá. Občas vykoukne, zkontroluje, jestli tam koníček je. A protože tam pořád je, tak se panenka schoulí do klubíčka, protože je maličká. No jo, a jak chodí koníčci? Spíš hopsají, že? Takhle, hop. Ukažte, jak hopsáte jako koníci.
ukažte, nebojte se jít do prostoru, Emi, pojď, hop sej. Hopí, hopí, hop, hop. Ano, to nám půjde. A teď se zatočíme jak ta panenka. No ano. A koníček sklání hlavu. Zatleskáme. Vidím tě, Zdeňku, jsi šikovný, jde ti to. A ještě jednou se můžeme zatočit. A na závěr se jak ta panenka usmějeme. Jdeme nabírat tu vodičku, jo? Pod našima okny teče vodička. Jako koníci se napojíme. Napoj mě, má milá mého koníčka. A hop. Schováme se za ty ruce. Já ho nenapojím. Vykoukneme na jednu stranu. A pak i na druhou. Já se koně bojím. Já se koně. Protože je maličká, tak se schoulí do koníčka. Já se koně bojím, že jsem maličká. A jak skáčou ti koníci? Můj koníček vrátný, ten nic nedělá. A jako panenka se zatočíme. Jenom když mu řekneš, že jsi má milá. A skláníme se jako koníček v potůčku. On ti hlavu sehne, ani se ti nehne. A ještě se zatočíme. Ani se ti nehne. A závěrečný úsměv. Holka rozmilá. No parádička, tak celé naposledy, zacvičíme si, zaspíváme si bez mé pomoci, jenom se na mě můžete občas mrknout. Jdem na to. Pod našima okny teče vodička, napoj mě, má milá mého koníčka. Já ho nenapojím, já se koně bojím, já se koně bojím, že jsem maličká. Můj koníček vrádný, ten nic nedělá. Jenom když mu řekneš, že jsi má milá. On ti hlavu sehne, ani se ti nehne, ani se ti nehne, holka rozmilá. No krása, doufám, že jste si taky tak krásně zacvičili jako my tady. Takže zase příště, nazdar básek, čava!